době, kdy po celém světě dochází ke stavbám silnic a dálnic, pak jejich opravám a údržbám, je stále více potřeba odborníků, kteří rozumí strojům používaným právě k těmto účelům. Teď vám představím profesi strojník silničních strojů. Prozradím, jak a kde se této profesi v Jihočeském kraji naučit a jak získané znalosti a dovednosti uplatnit v praxi. Při každé stavbě dopravní komunikace jakéhokoliv druhu je vždy zapotřebí strojů. Stroje jsou stále sofistikovanější a dnes už při stavbě dopravních komunikací umí v mnohem usnadnit člověku práci a zkrátit velmi podstatně dobu výstavby. Stále je ale potřeba odborníků, kteří strojům rozumí, umí s nimi zacházet a provádět jejich údržbu. Takovým odborníkem je strojník silničních strojů. Bez takovýchhle strojníků a bez těchto strojů bychom žádnou komunikaci ani dálnici, ani silnici nepostavili. Například při stavbě dálnice je takové odborníky potřeba téměř na vše. Tenhle ten grader, který tady zrovna vidíme, tak ten připravuje vlastně konstrukční vrstvu vozovky, štěrkodrťovou vrstvu do předepsané úrovně a proto tady má už vytyčenou i lankovou dráhu, aby se dostal na správnou výšku. A za ním hned bude následovat hutnění válcem nadzemní konstrukce. Takový grinder je vybaven ultrazvukovými čidly, které hlídají nastavení úhlu a výšky schrnovače podle zaměřené výšky. Tento válec se nazývá zemní válec, obsluhuje ho válcíř a má za úkol hutnit konstrukční vrstvy na požadovanou úroveň. Velmi typickým strojem, který se objevuje na stavbách silnic, je takzvaný finisher. Finisher vlastně dostává vpředu z nákladního vozu do násypky horkou hotovou asfaltovou směs o teplotě zhruba 160 stupňů a na konci finisheru je lišta, která podle lanka do předepsané výšky rozprostře tu asfaltovou směs s předhutněním zhruba na 70% předepsané míry zhutnění. Za finisherem jezdí silniční válec, který dohutňuje již položenou asfaltovou vrstvu na předepsanou míru zhutnění 97%. K tomu, aby byl hutnící účinek dostačující, využívá válec kromě své hmotnosti i oscilační vibrace. K tomu, aby mohl strojník silničních strojů dobře vykonávat svou práci, musí dokonale znát, jak všechny tyto stroje fungují a pochopit i technologii práce výstavby silnic. V případě strojníka silničních strojů se jedná o typický tříletý učební obor, ukončený závěrečnou zkouškou a výučním listem. Poměr teorie a praxe je 50-50. Týden ve škole, týden na praxi. Absolventi tohoto oboru pak mají snadné uplatnění u mnoha společností a firem. Je to obor, který je zaměřen pro obsluhu silničních strojů, které používá velké množství firem, od firem, které staví liniové komunikace nebo správa údržba silnic a podobně. To znamená bakry a podobné věci, takže obrovské uplatnění. Na praxi chodí žáci do stavebních firem, ale učí se i na strojích, které má k dispozici sama škola. Absolvent oboru by měl zvládnout obsluhu a údržbu techniky, která se používá při silničních stavbách a při údržbě silnic a komunikace obecně. A příslušných i těch doplňkových stavbách, jako je polní cesty a tyto záležitosti. Po odchodu ze školy žáci nemusí mít o práci strach. I v tomto odvětví je odborníků nedostatek. Budeme moc rádi, když bude tento obor vypouštět nové absolventy a budou k nám mít chuť přijít, protože u nás jsou rozhodně dveře otevřeny. Doufáme, že i ta odezva v zájmu žáků bude veliká. No. Pokud byste se chtěli stát strojníkem silničních strojů, tak na závěr nabízím školu v Jihočeském kraji, kde se tomuto oboru naučíte.